červeny, Vladíš. Anestezie není plánovaná. Tak, Verunka Kadlecová, veterinární lékařka z Pražské kliniky ve Centrum Duchek, právě říkala o zoubcích kocourka Brumbálka, že on je má ošklivé, ale že má tak moc salhaný ledviny, že v podstatě už není možná anestezie u něj. Nicméně, jeho tělíčko vlastně je... Klame tělem kocourek. Jo, máme tady Kačenku, Kačku s praktikantkou ze zemědělské školy. S tím, že vraťme se k Brumbálkovi, co jsem teďka zaslechla, paní doktorka mu bude dělat kompletní krevní zkoušku. To z toho důvodu, že on byl takový jakoby den a půl liknavější k jídlu, jedl, venku je teplo. To může být další aspekt, ale u takhle zatíženého zvířátka s tak vysokánskými ledvinovými hodnotami je důležité tu krevní zkoušku zopakovat a paní doktorka bude dělat, jak jsem zaslechla, biochemii i hematologii. A je možné, že navážeme dalším videjkem, že tam budou další úkony u toho. Verunko, cokoliv jsem očekávala, že spadne, ale knoflík ne. To byl knoflík. Jo. Budeš na videu, Verčo. Tak. Takže... Já jsem myslela, že to je kříková granulka. Já jsem taky očekávala víčko od skumavky, ale... Takže... Trošku jsme tu museli vnést legrace. Takže paní doktorka odebere krvičky. Kocourek je poměrně hodný. I Kačenka si troufla na něj, že ho drží, takže je šikovná. A je to pěkný brontosaurus, protože některá kůže vlastně u těch zvířátek je, sice paní doktorka napíchne žilku, ale oni mají hroší kůži, jo. A já se zkusím navázat, buď to skončíme to videjko, já vám tam napíšu do textu, anebo se znovu ještě přihlásíme, jo. Ten odběr krve proběhl, jenom abyste viděli. A kocourek je klidný, budou se čistit ouška, bude se kontrolovat celkově chlapeček, takže, jak jsem říkala, buď to navážeme, nebo nenavážeme, nebo z toho bude jedno videjko, uvidíme. Mějte se krásně zatím, nashledanou, ozveme se zase.